Dobrý den, dneska to bude historie města Židlchovice u Brna. Nachází se 18 km jižně od Brna při ústí Litavy do Svratky. Židlchovice měly do druhé poloviny 20. století poněkud odlišné katastrální hranice, než mají v současnosti. Mnichovská dohoda učinila ze Židlchovic pohraniční město. Při němž tehdy stanovená nová hranice mezi nacistickým Německem a neobsazeným zbytkem Československa zabíhala dost hluboko do současného intravilánu Židlchovic. Dominantou těch Židlchovic u Brna je kostel Povýšení svatého kříže. Ještě se tam nachází zvonice na starém hřbitově ve věži tři zvony, největší a nejstarší, lidově nazvaný Urban, pochází ze 16. století. Také se zde nachází zámek, tak to bylo letní sídlo prvního československého prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka, který pocházel z nedalekého okresního města Hodonín. Tak to by bylo pro toto video všechno. Já se s vámi loučím a zatím ahoj, pěkný den přeji.